Dámy a pánové, dobrý den a vítejte u dnešního videa. Dneska si řekneme něco k eventu, protože event uteč z Pražského hradu, už začne to nevidět. Nebo prakticky od teď, od tohohle dne, co to natáčím a co to prakticky vyjde i, tak týden. A to už můžete říct, jaký den. No, uteč z Pražského hradu je event, který musíte uteč z Pražského hradu a budete muset plnit levely. Jo, ale budou tam víc levelů, víc jako cest, protože třeba někdo neumí parkour a někdo zase neumí, já nevím, skládat něco nebo postavit něco, protože tam musíte možná, bude to tam možná také. No, a tento event bude na Aternosu, na serveru galasufevent.aternos.me a proběhne 17.3.2022 v 17 hodin. A proto dejte odběr, aby vám to neuniklo, aby vám neunikly prostě novinky, protože vám to budeme oznamovat i ve videích, kdy to bude, aby jsme nabrali co nejvíce lidí. A budou to i člení World War, takže se budete moct setkat klidně s vaším oblíbencem, jestli máte oblíbence. Třeba Flashe můžete mít oblíbence, nebo pana Vaška, Flagexe, můžete mít oblíbence každého. Takže jo, nashledanou.